Takže já vás zdravím u dnešního tréninku, jak jsem vám slíbil, tak jsem tady s Kubou Řívou, a.k.a. 7x týdně cvičím bench, vole. On to poplet, já už jsem mu to chtěl dopsat do komentů. 8x. Já mám o ten víc prostě jako v tom týdnu, víš co, já mám ještě mezi nedělí a pondělím tak takový půl den. To je hodně crazy. Tak ty vole, bude to zajímavý, kolik se zvedáš? 200 kg na bench? No jasný, něco takovýho. Počkej, kolik je? Musíš říct, kolik je a body weight. Staty prostě. No, aby si uvidíš, že zvedáš 70 kg, aby se jako si to odůvodnil, proč zvedáš tak málo. Ty vole, je mi 17, soutěžím v bench pressu. Primárně byl jsem i zkusit trojboj, ten sák je docela povedl. A soutěžím v 75 a v 67, teďka mám okolo 75 kg a na příští rok mám v plánu jít zase 75 a potom. Já to zrychlím v postprodukci, to nikoho nezajímá reálně. Takže já vás zdravím, my jsme v gymu konečně. Mám na sobě bandáže. Musíš jít něčeho pro? Co jsi je? Já mám ty návleky, okej. To teďka bude, že o 50 kg větší bench. Kam ale hraju tady hovna, nebo kam, ne, je to nahlas hrozně do píči, kam, sere mě to. Bych to přepnout. Jdu to přepnout. Lidi, kurva. Jde to, kámo, jdu vypnout tu hudbu, skurva. Tady nikdo není. Tak tam běž, vole, já to vím. No. Kam, já nevím, to je... No, tohle máš Spotify, ne? Ale to není zaplý, vole, to se po... Já nevím, se to pouští. Je. Yeah. Co děláš? Kdo jsi dal, vole, to ice? To jako hodit, kam. Wow! Zaslavě písničky, je to hrozně nahlas. Hele... Ale to vidím na permici. Jaž... Ne, nemůžu, nech. Co se děje? Já prý nemám permici, já nevím nic o tím. Aha, ty nejako nejseš. Podívejte se na moje tričko, vole. Čko? Evolve? Bitcoin. Kupte si Bitcoin. Proste, ale není to investiční rada. Já on co dělá, on se zase připravuje na deadlifty, vole, podívejte se na něj, vole. Hej, jeden benče, Kubo! Hej, ty vole, já se nikdy nerozcvičuju a podívejte se na ty kripy, vole, co jde. Kámože, jdem cvičit. OK, tak nám dej pauzu na rozcvičku, vole. Čum na něj tam, co jste dělá? Pohej, a jeho velká guma. To je můj chain, vole. Ty podporuješ Jakuba Angela? Jakuba Angela jo, Jim Beam už ne, a té době jsem v nich udělal jednu jedinou objednávku. Neuspokojila mě jakoby. Ale... A co tě uspokojí třeba? Ale... Já vím moc dobře, já všichni. Všichni to tady ví, ale nikdo to neřekne. Já jako nikdy jsem neřešil techniku u benče, musíš mi trochu jako... Můžu ti ukázat tak benču a ty mi řekneš, vole... Jo, jasně, vole, jsem musel v pohodě. Celé, no jo. Chytnu. Dobrý? Jo, ty vole, ale máš svůj set grip, já ho nesnáším. To je to sebevrak prostě, mentálně nestabilní vole persona prostě. Ale svůj set grip je základ, pokud chcete zvedat PR-ka, protože se tak bojíte, vole, že to prostě zvednete. On jenom zakecává to, že se mu v tom slově líbí, vole, to svůj set. Jo, to je ono. Myslíš, že se vraždí často? Ne. Vždycky bych si zabenčoval. Jde vidět, že jako mu to jde. Tohle? To je 17,5 kilo. Je to 2,5 kila pod aktuálním národním rekordem, který jsem už zvedl taky. Včera jsem teda chlastal, takže vole, vidíme, jak to jest to půjde. Paňu. Jdu 125, doufám na 6-7 opakování, no. Jestli dám 5, tak jsem píča, jestli dám 6, tak jsem menší píča, 7, tak jsem furt čurák, vole, ale jako jde to, no, už. On je jako silný. On sice dělá ten bodybuilding, vole, taky píčový, ne? Ale je silný, a to mi říkáš, že zved 145 bench třeba před rokem, ne? Tak vole, to je fajn. Dávám si ty vole kam, pufokam. Chtěl jsem říct slovo na N. Můžu tady? Takhle? No.
Vegany nemám rád, jsou to kreténi. Veganský jídlo je dobrá příloha k masu, jako velice subrano. Jo, to mám. Tak co říkáš na benče, vole? Kamo, lidé schopni, čo? Kamo, že jo, přišel jsem já a hnedka zvedl víc, to je jasný. Jedinej Kuba nezvedl víc. Ne, ale bench je dobrý, a teďka tohle je směný, kámo, s toho budeš mít, kámo, že kukám, jak svině. Já bych tomu řekl, že tyhle jsou to dobrý výkony jak svině, i tady na tyhle pumpičky z Kuba. Já tohle jdeme za hejterem, vole. Bejvalým. Kamor chudí, kamor je na straně jak debel, kamor mě zvěd. Mě zvěd, ty pičo. Jdem pryč. Jdem za simplem, kamor, tady je místní simple. Leží na zemi. Tady je místní simple. Hele, jak se ti daří? Tak bez domovesku. Ty prej máš nějaký lanturnej, nebo co? Je to tak, je to Liberce. Do Liberce? Bude to totální raketa. Mají ti fandit na Twitchi? Bude to na Twitchi? Ty vole, doufám. Budeme rád já, Tezi, Luke, Kraulí. To zajímalo. A ještě Režimek. Dobrý kam, mě už to nezajímalo. Jo, dobrý den pryč. Řekni vtip. Já ty vole, jak dělám ty střechy, ne? To už jste si mohli všimnout, ty vole, po šichtě, viď? Tak my to máme Kamila. A Kamil je prostě týpek, 40 takový, jo? A on prostě je takový vole pomalejší, jako prostě. A má takový ty daddy jokes, takový ty suchý vtipy, ne? A on povídá, vole, se byl na ubytovně prostě v Plzni, vole, co mi tam dělali střechu. A povídá, no, ty vole, jsem šel to, ne, do sprchy. Ale přišla tam Ukrajinka prostě a byla taková zděšená, ne? A tak povídám, no co, no, je zima. No, to je celý, viď? Jdu tamhle toho týpka vyhodit z lavičky, vole, protože pičo, máme... Tady jdeš? Jo, už ne. No jasný, vole, jdu ho vyhodit, vole, čím to je? Nemá ručník, nemá ručník, jsme čtyři, vole. Nemá ručník, jdu na něj, vole. Ne, už tady nesvíčíš, ne? Ale já tě vyhazuju. Právě, jsi mě vyhodil, ne? You look lonely. I can fix that.
říkáte na trénink, boys? Ty vole, bylo to docela dlouhý, já jsem zvyklý na dlouhý, ale ne tak intenzivní, takže... Kámo, bylo to dlouhý, vole. Ty čeho, pojezdím kámo třeba, vole, bench jako třeba hodinu, že jo? Ale ne, tak kámo, jak ty prostě, že kámo taky, že vole, jsem úplně vyšťavenej, vole. Takovýhle sessions, vole, jsou mega fajné. Řekneš nám něco? Nevím, ty seš toho mistrině, mistrině světa v něčem. V brazilském jiu-jitsu, ano, ano. Hustý, hustý, ta by nás mlátila, vole, jste, vole. No to jo. Nechceš mlátit na vědom kubu? Ty vole. Musí se otočit jako ze zadu, aby bylo to. Ty vole. Hustý. Co na to říkáš, Kuba? Já bych hrozně chtěl nějakou maslomamku, já jsem na starší, viď. Nejsem úplně zničený, kámo, z toho tréninku, já nejsem zvyklý cvičit takhle ve třech. A jako ono to je dobrý, jako, nebo jednou za čas asi v klidu. Kámo, pěkná obloha. Kámo, mít tady holku, kámo, já to říkám furt, kámo, mít tady holku. Takhle, kámo, nenčá. Podíváš si do očí, kámo, a že... Ty jsi vlastně dobrá. A že dneska byl dobrý trénink s tebou, moje holko. Jo. A ona, s tebou taky, můj kluku. A potom extrémní líbačka prostě. To chtěl jsem co? Počkej, nějaký hashtag zase dneska. Víte co, napište, vole. Hashtag bílá hlava pohy, ty vole. Hashtag. Ne, to je hodně rosetický, to radši. Ne, počkej, hashtag. Hashtag hledá se holka pro pohy, jo. Jo, o. Tak ahoj. Čus, pic.